Dobrý den, mé jméno je Jan Pinkas a pracuji jako technická podpora tepelných čerpadel Sinclair. V tomto videu vám představím nastavení záložních elektrických ohřívačů tepelných čerpadel S-Therm Ontario. Tepelná čerpadla S-Therm Ontario rozlišují bivalentní zdroj neboli volitelný E-ohřívač a ohřívač nádrže. Obojí nastavení naleznete v sekci Provoz. Heslo pro vstup jsou 4048. Začneme s volitelným elektrickým ohřívačem do topení. A zvolte funkce a vyberte volitelný elektrický ohřívač. Splitové jednotky jsou vybaveny dvoustupňovým elektrickým ohřevem. Ten je používán jako dotop v případě nedostačujícího výkonu nebo jako záložní zdroj v případě poruchy. V nastavení si manuálně volíte, zda chcete používat jeden nebo oba výkonové stupně. Na druhém řádku se nastavuje teplota. Od T může tepelné čerpadlo ohřívač spustit, pokud nebude stačit svým výkonem. Na posledním řádku se nastavuje logika. Při nastavení logiky 1 a splnění teplotní podmínky se kompresor vypne a bude fungovat jenom elektrický ohřev. Při nastavení logiky 2 budou fungovat kompresor i elektrický ohřívač současně. Zde nastavte logiku 2. O 2 stránky dál se nastavuje ohřívač nádrže. Princip logik u elektrického ohřívače nádrže je stejný. Logika 1 znamená kompresor nebo elektrický ohřívač nádrže. Logika 2 znamená kompresor a elektrický ohřívač nádrže zároveň. Doporučujeme rovněž logiku 2. To je k elektrickým ohřívačům vše. Pokud budete mít další dotazy, neváhejte se obrátit na vašeho instalačního technika, který vám poradí. Zatím Sinclair vám přeji hezký zbytek dne.